Příbrami máme krásně zrekonstruované nové kino, které byste měli určitě navštívit. Připravili jsme si pro vás takovou krátkou pozvánku. Tati? Ano? Co se děje? Neviděl jsi moji sudou ponožku? Ponožku? Mně taky jedna chybí. Tak už tady byli zase. A kdo? No lichožrouti. Licho co? Lichožrouti. To je kdo? To jsou tvorové, co žerou ponožky. A jak vypadají? Jdi se na to podívat do kina. Říká se, že člověk je to, co jí. Ne, což platí patrně i pro lichožrouta. Jsme lichožrouti a základní pravidlo lichožroutu je... Nikdy nevezmeš celý pár. Nikdy nevezmeš celý pár. Nikdy nevezmeš celý pár. Já nekradu, já se s lidma dělím. Oni jednu, já jednu. A kdo je k sakru tohle? Já jsem hihlík. Naučte ho všechno, co musí pořádný lupič ponožek umět. Nešetřete ho! V životě jsem nic neukradl! To já každou chvíli! Teda jako nějakou ponožku! Kudla Dederon je vůdce bandy, co si říkají kojoti. Jsou fakt těsně nebezpeční. Je to vaše kojoti. A berte celý páry! Viděl jsi to? Slyšel jsi to? Celý páry! A mají sebou holku? Vysypte ty fusekle a jeho nadspěle dovnitř. Chci mluvit s panem Kudlou Dederonem. Tak ty chceš být kojot? Ano, prosím. Vidí, my vás máme rádi, máme stejný osudy. Dělíme se o ponožky, o lichý i osudy. Nikdo neví, jak vypadají, ani kde mají své skrýše. Ale já věřím, že přijde den, kdy vám lichožrouti ukáží.